Nazdar děti a dospívající, já jsem Mírka, tohle je Rusty, jsme z kapely Maniak. A přímo ve vašem táboře se bude konat koncert naší kapely Maniak, jste všichni zvaní. Těšíme se na vás, bude to netradiční, protože myslím si, že na dětském táboře kapela s bicíma nahlas ještě nikdy nehrála. Tak rozezvučíme les, vyženeme všechny zvířata, anebo je pozveme, si nás poslechnou a těšíme se na vás. Přesně tak, mějte se, čau. Máma říká, že vypadám jako London, že to na potkání hned každému mandom. Holky země, tečou, kusy zase.